Právě se nacházíme na vedení teplárny, což je takové technologické srdce celé teplárny, odkud se sledují a ovládají veškeré technologické procesy. Práce operátora, který vlastně všechny ty technologické procesy tady zajišťuje, je velmi náročná. Zácvik trvá několik měsíců, asi by se dalo říci, že skoro celý 1 rok. Zácvik je vždycky zakončen státní zkouškou, takzvaným topickým průkazem, případně strojnickým průkazem. Na velíně teplárny pracujeme ve 12hodinových směnách. Máme 5týdenní cyklus a pracujeme v nepřetržitém provozu, to znamená, pracujeme o víkendech, o svátcích. Co se týče obsluhy lidí, máme tady 5 směn, které se střídají a na každé směně je včetně vlastně mistra 10 lidí. Teď pojďte se mnou a já vám to ukážu zblízka. Takže teď se nacházíme na stanovišti operátora kotle. Sleduje parametry kotle, ono to vypadá zdánlivě jako počítačová hra, ale nicméně vlastně za těmi obrázky si můžete představit velké zařízení, jehož hodnota se počítá v řádově ve stovkách milionů, možná miliard korun. Takže samozřejmě ten operátor má velkou odpovědnost za to přidělené zařízení. Na velkoplošné obrazovce jsou zobrazeny a znázorněny hlavní výrobní zařízení teplárny, což je třeba toto schéma, na kterém vidíte tady ta kostička K90, tak to je vlastně fluidní kotel s parním výkonem 140 tun páry za hodinu. Tohleto zařízení je parní turbína, která má výkon 35 MW. Na přehledové obrazovce se dále zobrazují takzvané alarmy, což je taky velmi důležité. To v případě, pokud nějaké zařízení pracuje s nesprávnými parametry nebo se parametry odchylují od předepsaných mezí, tak vlastně do toho alarm listu přijde hláška, takže operátoři si to mohou přečíst a okamžitě na to reagovat. A v případě zvláště důležitých alarmů, které jsou opravdu pro ten provoz nebezpečné, tak se dokonce ozve i houkačka, takže ty operátory to upozorní i akusticky.